s prstíkem jenom, jestli se na ní vleze. Ne. Tak ji naberí takhle prstíčkem ze spoda. Patrně nemačkní. Nebo na křídílko. Na křídílko, patrně. Tak, patrně. Máš? Tak. Hejbe se. To víš, že se hejbe. Hezký ohři. Tě nevlítne do krku hlavně, jo? Vy by tam píchla. To by byl malér, kamaráde. To byste se mnou něco měli dělat. Ukaž mi takhle. Vidíš? No jo, už pěkně pookřála. To víš. Je, lochtí mě to. Lochtí, jo.